strašně se jíčka řeči. Nějakou, vole, že jsme kretendi, to jeho pozorně, že si tady bude dělat, co chce, tak já nevím, jak si to vyřešte. No. Jo, děkuju. Vy nám neumožníte vstup tam? Takže sem přijde policie a budete nucen nás tam pustit dovnitř, jo? Koukám do 30 vole. Nebude nic, tady se to uhlasí. Tady nic není. Je zákaz vypalování trávy, nesmí se vypalovat tráva. Já si budu vypalovat, já budu chtít. Jo, oni vám to vysvětlí potom. Prosím tě, policii jsme to dávali vědět, na místo jede, na místo ty vyšetřování, tak tam budu k něm. No, samozřejmě, jo, tak, zejtra sem přijďte, já, jsou tady kvůli zámi, no, já, kdo na vás nesral, vole, buďte doma, vole, na vás já nejsem zvědavej vůbec, vole, já, to určitě, já zejtra to tady budu vypalovat až tam, až nahoru, vás se budu ptát, vole, tady tak v prdeli, vole, můžete mít. Vole, kluci, potom máš to.